Praze najdeme celkem 5 registrů vozidel rovnoměrně rozmístěných po městě. Na každý z nich je možné objednat se online a také v reálném čase sledovat jejich vytíženost. Tato budova na Bohdalci dříve sloužila jako provozní hala dnes již zaniklé stavební společnosti. Najdeme v ní proto také staré jeřáby. Skrývá toho ale mnohem víc. Lidé sem chodí nejčastěji registrovat nové vozidlo anebo žádat o novou registrační značku. Těchto 20 000 vydrží zhruba na 2 měsíce. Co vše mohou lidé v registrech vozidel vyřídit? V registru vozidel se vyřizují veškeré věci týkající se registrace vozidla, ať již nového vozidla, po případě veškerých změn k vozidlu, ztráty registračních značek, ztráty dokladů, to znamená osvědčení o registraci vozidla nebo velkého technického průkazu. A v podstatě již dnes není vázáno na místo bydliště, takže zde vyřizujeme i mimo pražské žadatele, tak jako pražské žadatele. Kolik lidí na pracovištích registru vozidel denně odbavíte a jsou tyto kapacity dostatečné? Denně vyřizujeme zhruba 2000 žadatelů na 65 přepážkách po celé Praze. Kapacity v současné době jsou dostatečné, protože není jakoby sezóna prodeje nových vozidel ani převodu stávajících vozidel. V létě nebo na jaře to bývá trošku více plno. Proto doporučujeme a používáme rezervační systém, kdy je možno se dopředu objednat na konkrétní čas, kdy pokud žadatel přijde v daný čas, je vyřízen během několika okamžiků. Máme ale bohužel trošičku problém, že žadatelé se hodně objednávají, vytváří rezervace a pak nechodí. Jak dlouho trvá vydání nové registrační značky anebo registrace vozidla a co k tomu lidé musí přinést? Veškeré tyto žádosti vyřizujeme z pravidla na počkání. Je to otázka řádově několika desítek nebo 20 minut. Sebou klient musí přinést vše, co požaduje zákon. Je to uvedeno na našich webových stránkách. Jedná se například o veškeré doklady k vozidlu, své osobní doklady. V případě přeregistrace stávajícího vozidla to doklad o evidenční kontrole, povinné ručení. A jak je to s registračními značkami na přání? Je zde nějaká výjimka? Registrační značky na přání mají trošičku jiný postup, kdy žadatel nejprve musí přijít si zažádat o registrační značku na přání, ideálně s velkým technickým průkazem, kdy je ověřeno, zda tato značka nebyla již vydána jinému vozidlu, je vyzván k zaplacení správního poplatku ve výši 10 000 korun a po uhrazení je tato značka objednána ve výrobě. Značka na přání je následně vyrobena zhruba do 15 dnů, kdy je zaslána k nám na úřad, žadatel si ji může vyzvednout. Nicméně tuto službu nenabízíme na všech pracovištích, ale z logistických důvodů je nabízena pouze na pracovišti v Business Centru Vyšehrad. Nebyl by to úřad, aby neměl svůj archiv. Když podle názvu registr vozidel uchovává dokumenty, které jsou potřeba pro registrace aut. Nicméně není to jenom o tomto úkonu. Vydávají se tady také nové registrační značky. Kolik vozidel v tomto archivu najdeme? V současnosti již dosahujeme skoro 2 miliony spisů vozidel, to ať pražských, tak i mimo pražských, kdy díky rozvolnění místní příslušnosti pro převody vozidel, to mimo pražská vozidla tvoří již skoro čtvrtinu tohoto archivu. Jak dlouho musíte všechny ty spisy archivovat? Archivujeme po dobu 5 let ode dne žádosti, v případě ode dne zániku vozidla. A samozřejmě skartujeme průběžně, jak vozidla zanikají. Nicméně spisy nám přibývají rychleji, než stihneme skartovat. Když spisy přibývají rychle, již jsou tedy kapacity archivu dostatečné? Prozatím ano, protože stoupá i digitalizace spisů, že se již hodně skenuje do centrálního registru vozidel. Ale například takovýto regál jsme schopni zaplnit během několika dní. Kolik evidujete třeba elektromobilů a nebo veteránů? Elektromobilů k včerejšímu datu bylo 6999 evidováno v hlavním městě Praze. Veteránů a zároveň i sportovních vozidel je to v jednom registru vedeném, je zhruba cca 10 000. Většina řidičů si umí představit proces, kdy o novou registrační značku žádají. Jenže tady na registru vozidel se značky také likvidují. Dříve k tomu sloužily tyto pákové nůžky, jenomže dnes už k tomu jsou modernější elektrické skartovačky. Jak jsme viděli, značky se musí znehodnotit, aby nemohly být dále zneužité.
Po znehodnocení se dostanou sem do valníku a pak je odesíláme do kovošrotu k recyklaci. Měsíčně tak zlikvidujeme asi 6 000 značek.